Hau kola, jmenuji se Dlouhá míle. Jsem indiánka z plání v Severní Americe. Má rodná země je daleko, přesto ji můžete poznat. Můžete nahlédnout do historie našich předků, kteří žili v jednotě s přírodou. Zaposlouchat se do našeho jazyka a ponořit se do příběhu, které si vyprávíme. Seznámíte se s každodenním životem i zvyky různých domorodých národů. V mnohém se lišíme, ale v mnohém jsme si velmi podobní. Máme rádi život, rádi se bavíme a hrajeme si. Vydejte se na novou rodinnou výstavu. Indiáni! Těším se na vás v pavilonu Anthropos. Talk show!